mám další ambici. No jasně, pojďme se bavit o fotbale. A to je najít Pavlovi nové angažmá. Ne, tak ne, ale opravdu. No, já si říkám, renomovaný kouč, jo, veličina, a je bez práce. Mě to trápí. Takže kde by si třeba ty, Pavla, nejradši viděl? Tak samozřejmě bych ho nejradši viděl na lavičce, to každopádně, no, že takovýhle... Ale jakýho týmu? U Rybníka. Tak Pavel by měl trénovat ty naše nejlepší týmy a samozřejmě teď je to asi složitější. A tak tam ty máš ten tým, ne? Ten e-sport tým. No, tak, to... tak, no, tak... Jako, já teda kdybyste měl do čeho píchnout, tak tady mám jako respektovanýho trenéra dlouho, teda fotbalu, ale myslím, že by ty e-sporty zvládnou taky, takže se pak... Jsou tam dobrý honoráře nebo peníze? Prostě. Tak o tom bych nemluvil, to až zákulisí, ale určitě měl by, se měl by se dobře. Pavel, já jsem mladí hrával pokrát, tak možná bych si na to vydělal s tebou. Jo, pozor. Ne, tak Pavle, když probereme jako reálné varianty, jo, tak Slávie to prostě není reálné, pak je tady Sparta. Jo, otazníček, už se taky o tom v minulosti mluvilo. Pak je tady možnost dalšího návratu do Plzně a pak samozřejmě jiné možnosti. Mluví se o Baníku, o dalších klubech, zahraničí třeba. Co jako vidíte, tak jako, že je nejreálnější. Vy mě tlačíte do odpovědi. No, to já tady dělám. Já jako samozřejmě přiznám se, že nějaký kontakty mám, něco se i rysuje. Nemám teda ještě zavřenou dohodu s nikým, ale kontaktovali mi jak kluby v Česku, tak kluby v zahraničí, ale bylo to spíš takové oťukávání, kdyby náhodou. Samozřejmě ta doba novým trenérům v mužstvech moc nepřeje, protože se žádný zápasy nehráli, tak neměl nikdo důvod nic měnit, ale uvidíme, co se objeví, ale možná v brzké době se nějaký klub najde. Třeba Boleslav se neobjeví, tam už je Karel Jarolím. Plzeň už taky ne, jsem slyšel, takže... No, to se k tomu dostaneme, ale jo, uvidíme, tak, no, jako tak možná může to být ve hře. Co, Vláďo? No, pro mě Plzeň taky ne, já myslím, že už vlastně trenér tam byl už dvakrát a já myslím, že tam odvede takovou práci, že jako překonat to je těžký, že ve strašně těžké pozici prostě, jo, je tam jako legenda, byl u té nejúspěšnější éry. Potom se tam vrátil, ten návrat, myslím, že neproběh ke konci úplně tak, jak se jako k němu si myslím Plzeň mohla zachovat, nebo nebylo tam úplně tak idylický, jako bylo to, rozjezdí se nakonec férově, ale už bylo cítit, že už to není úplně jako idylka a teď proto si myslím, že už Plzeň jako by si nemusel, ale prostě mi z toho vychází, že Sparta by jako... Jo, jo, jo. Bohužel bych se bál, protože by Spartě pomohl, protože já ho uznám jako samozřejmě jako... že je to skvělý trenér, dokázal to na Slovensku, v Plzni, u nároďáků, takže o jeho kvalitách se nemusíme bavit a bojím se, že by Spartě pomohl. No. Takže já bych rád, aby si našel něco v zahraničí.